Žižkovská Highline je dočasné schodiště, které jsme dělali v rámci Landscape Festivalu Praha, který organizuje galerie Jaroslava Fragnera a kurátorem byl Jakub Heb. A zase oni nám nahráli tady tohleto místo. Možná už se posuneme dál. Jsme na pomezí Žižkova, Karlína a Nového Města, vlastně ve vnitřní periferii Prahy u divadla Ponec. Takhle je historická fotografie, kdy tam vedla trať na Ostravu hlavní, která je dneska už zlikvidovaná. Můžeme jít asi dál. A takhle to místo vypadalo před rokem, kdy jsme vlastně začali ten Landscape Festival, tuhle tu intervenci připravovat. Jak vidíte, tak se změnily vlastně urbanistické vztahy v tom místě díky tomu, že se zrušila trať a nahrálo to tomu, že to místo by se dalo propojit. Tady vidíte ještě situaci s tou původní tratí a hned následující situace už je potom, kdy ta trať zmizela. A tady zůstal po ní otevřený koridor, který je ale nepřístupný kvůli tomu, že tam je vysoká opěrka a bývalý násep té trati. A přitom je to vlastně docela důležité místo, protože propojujeme Karlín, kde jsou třeba dneska takové využívané staré kasárna v Karlíně, Husickou ulici a vlastně novou cyklostezku na Vítkov a Seifertovu ulici, ale to místo je průchozí pouze podél té hlavní ulice a není to vůbec příjemná cesta pro pěší. Takže jsme si řekli, že to zpřístupníme po tom bývalém náspu. Fotografie je vlastně před zásahem. Jak se to u nás dělá, tak demolice probíhají snadno, ale už se potom nepřemýšlí, co dál. Takže to místo vypadalo takhle před zásahem, slepá ulice. Ve chvíli, kdy je někde slepé místo, tak to mají rádi bezdomovci a narkomani. A narkomani. Tam se našlo spousta použitých jehel například. Tak. Tady je vidět ta opěrná zeď, která to místo absolutně odřízla. My jsme vlastně potřebovali překonat dvě úrovně. První byla asi 2,5 metru na tu spodní opěrku a potom ještě další necelé 2,5 metru nahoru na ten násep. A rozhodli jsme se, že vlastně využijeme co nejvíc to místo, protože na takovýhle zásah festivalový, dočasný, není nikdy moc peněz, takže vlastně co nejvíc využít to, co nám to místo nabízí. Vytvořili jsme takovou příjemnou mezipodestu a zároveň jsme chtěli před tu opěrku postavit nějakou výraznou takovou kulisu dřevěnou, která by to vlastně nevlídné místo takhle rozsvítila a zpříjemnila. Ve chvíli, kdy člověk realizuje si sám sobě něco a ještě většinou s dobrovolníky, laiky nebo studenty, tak je potřeba mít projektovou fázi hodně dobře připravenou. My si tyhle ty drobné věci vlastně připravujeme až do prováděčky, tady jenom náhled z výkresů. No, my to většinou ještě kreslíme v ruce, ale tohle to šlo tak rychle a vlastně ten nápad byl tak jednoduchý, že jsme šli rovnou do té dílenské dokumentace. Vlastně jsme se rozhodli, a to byl Hančin nápad, že použijeme prkna postavená na stojato a jak to máme rádi, tak jsme použili vlastně jednu tloušťku prkna klasickou 24 mm neboli jeden palec a k tomu jsme použili jeden typ vrutu HBS 4,5 na 40, to znamená vlastně to s co nejmenšíma prostředkama, tak jak to rovnou nakoupíte z pily a od dodavatele spojováku, předpřipravíte si ty kusy na místě na stavbě, nařežete si to podle řezového plánu a stavíte vlastně skládačku. Nejsme řemeslníci, jsme pořád architekti, asi by to možná s náma ani žádný řemeslník dobrovolně neabsolvoval. A myslím, že jo, že? Tady je třeba vidět vlastně, že i za běhu pak se projektuje, že klasika. No. Tím, jak je to
přizpůsobené tomu místu, tak nikdy to nezaměříte úplně důkladně, takže nějaký jako dopočítávání sklonu a schodu pak je stejně potřeba. Ta konstrukce vychází z toho, že jsme na svislo přímo na chodník postavili smrkové prkna. Ona není vlastně dělaná na nějakou dlouhodobou trvanlivost, protože to bylo míněno jako dočasná stavba pro běh toho festivalu, který byl někdy od června do září loňského roku. Ale taková jako úvaha byla, že si to lidi oblíbí a že to tam zůstane díl a že to může být jako iniciační zásah pro to, aby tam později vznikla trvanlivější a vlastně o něco dražší konstrukce, ale nemusí být zase moc drahá. Jinak můžeme říct, celkové náklady byly okolo 150 tisíc na tuhle tu stavbu. Takže vlastně v rámci nějakého městského rozpočtu a uvážování je to velmi nízká cena. My jsme necílili na nějaké jako přílišné tvarování nebo ornamenty nebo takovéhle věci. Ona ta věc je hodně racionální a konstrukční a všechny takové ozdoby, které se do toho dostanou, vlastně vycházejí z racionality ty konstrukce. To znamená, prkna nahoře dělají lemování, ty jsme zařízli, takže oni dělají krásnou hranu, která sleduje sklon toho chodníku. To horní zábradlí třeba vychází ze stejného konstrukčního principu, ale tím, že je nízké a vlastně fixované jenom k tomu stupni, tak jsme použili vždycky střídavě jedno prkno svislé, jedno na šikmo. To znamená, taková ta geometrická hra, která tam vznikne, má zase své racionální konstrukční opodstatnění. Tady je vidět, jak ty prkna třeba ještě maskujou betonovou opěrku a tomu drsnému industriálnímu prostředí dávají takový jako příjemný charakter. A nakonec vlastně, jak jsme mluvili na začátku o tom, že to byla ta slepá trasa, kde se hromadili bezdomovci, tak vedlejší efekt nejen, že je to propojení, ale to místo najednou získalo jako takovou neformální kontrolu, že? Takže díky tomu, že to je dneska průchozí, tak se to místo je vyčistilo, vznikly tam nějaké místní iniciativy studentů. Jo, studenti z Vysoké školy ekonomické si to vzali vlastně pod svá křídla a ten prostor uklízejí. Ono se ukázalo, že je vlastně hrozně problematické to předat městu, protože TSK nemá zájem se o to starat a udržovat to. Vlastně na radnici po volbách teďka jako se to pořád ještě dojednává, jestli ano nebo ne. Ukazuje se, že radnice na takovéhle způsoby dočasných iniciačních zásahů nejsou vůbec připravený, což je asi škoda a zároveň je to velký potenciál. Nám tam začali lidi chodit ještě, nebo zabloudili turisti tam chodili i kdykoliv během stavby, tím jsme přistavovali nejdřív štafle a tím, když už jako část toho schodiště byla vybudovaná, tak už tam začali normálně lidi chodit běžně a dneska se to používá úplně jako přirozené propojení, takže je vidět, že ten výběr a ten záměr byl správný. Dej tam ještě tu předchozí. A my jsme si představovali, že by tato část toho bývalého náspu mohla časem být skutečně zase jako pěší promenáda s krásnýma vyhlídkama přímo na Vítkov a na jejím opačném konci. My jsme vlastně takhle dopředu směrem k Vítkovu se svým schodištěm a na opačném konci to ústí přímo na cyklostezku novou, která je taky po trase bývalé trati na Vítkově, to znamená ten potenciál území, ať už rekreační nebo možná i pro nějaké konverze těch průmyslových železničních staveb okolo, je obrovský a proto jsme to vlastně tak jako nadneseně přirovnali k té New Yorkské High Line, která vlastně stejným způsobem využila potenciál jejich opuštěné nadzemky. Máme vždycky velkou radu, když se povede tak jednoduchým, hodně levným způsobem za pár dní tak velkého efektu vlastně, že se povedlo s velmi nízkými náklady zpřístupně velký území, v podstatě v centru Prahy, který bylo úplně jako pomíjený. Máme pocit, že to má velký potenciál. Jsme hodně zvědaví, jak se to bude dál vyvíjet. No, to místo je vlastně díky vztahům, jak je to tam vlastně území
tří čtvrtí, tak je to vlastně problematický, ale jsme hodně zvědaví, co se stane, až se ta konstrukce odstraní. Protože vlastně ty lidi tam, jak Martin říkal, začali jako úplně sebevědomně hnedka chodit, ani se nás nikdo neptal a všichni to jako brali, že to tam v podstatě vždycky asi mělo něco takového vzniknout. Ještě si pochvalovali, když jsme tam přivezli ty štosy dřeva, jak to celý ten prostor provonilo, že to čerstvé dřevo vlastně ve městě najednou udělá úplně jinou atmosféru a my jsme si to, jak jsme s tím pracovali, tak jsme si to ani neuvědomovali, ale vlastně i tohleto je hodně pozitivní efekt. Takže děkujeme za pozornost. Tak já moc děkuju Hance Procházkové a Martinu Klodovi z ateliéru Archwerk za prezentaci o Žižkovské Highline. Já musím potvrdit, že opravdu to nevlídné místo se hodně změnilo a že procházet tam teď je mnohem příjemnější než předtím. Možná se jenom zeptám, protože jste i o tom mluvili, jak je to vlastně s dočasností té stavby, protože jste říkali, že tam nebude asi věčně. No my jsme vlastně tím, jak jsme byli nuceni šetřit prostředky, protože museli jsme si i s Landscape Festivalem vyhádat aspoň těch 150 tisíc, což bylo úplně na hraně, tak vlastně ta trvanlivost je omezená nejvíc trvanlivostí toho dřeva, což je smrkové prkno, potom vlastně je spojované vruty a je postavené přímo na chodníku nebo nahoře na té opěrce, bez nějaké ochrany od toho, když nasněží, naprší, když tam se dostává vlhkost. To znamená, že si uvědomujeme, že vlastně to může vydržet rok maximálně dva, kdyby se to udělalo z kvalitnějšího materiálu a ošetřilo se pár detailů, což by znamenalo, já nevím, maximálně dvojnásobnou cenu, tak to může vydržet třeba 10-15 let. Takže vlastně i možnost, že pokud by se třeba do toho vložilo i hlavní město Praha, nebo ale aspoň některá z těch městských částí, na jejich kraji vlastně ta stavba stojí, tak by mohlo vlastně dojít i k tomu, že ta stavba potom bude trvalá. Potom ještě složitý jsou ty majetkové vztahy, protože ten násep zůstal pořád ještě SŽDC a musela by se zase dojednat z toho dočasného přístupu nějaký trvalý přístup. Já myslím, že tady je opravdu jako příkladně vidět, jak se ty věci u nás neřeší a nedomýšlí po nějakém zásahu a sanace té tratě, tak vlastně se to jenom začistí a nechá být. Je to velká škoda, že neexistují nějaké dlouhodobé rozvahy. To je tady vlastně na tom ukázkově vidět. No. Zeptám se ještě publika, jestli nemá nějaký dotaz. Pavel má. Tak já bych chtěl nejdřív poděkovat, protože máme ateliér kousek od týhletého zásahu a moc se tam prooživilo a rád se tam projdu. Takže super, díky. A druhá věc je, jak jste vlastně, nebo to je otázka teda, jak jste přišli na to místo? Jestli k němu máte vy tak nějaký vztah, nebo to bylo vytipovaný třeba tím Landscape Festivalem, nebo jak došlo k tomu výběru toho místa? Přesně tak, doporučil nám ho Jakub Heb, který organizuje Landscape Festival v Praze z galerie Jaroslava Fragnera. Takže to jsme vlastně, jelikož s galerií pracujeme dlouhodobě, tak nás doporučili. Takže to není naše práce, výběr je Jakub Heb, autor. No ona, celá koncepce toho Landscape Festivalu byla propojení Štvanice, Karlína a Žižková. Vlastně ta ambice byla dojít až k nákladovému nádraží, což myslím jako neproběhlo, ale to těžiště bylo jednak nahoře na Vítkově, což je taky vlastně sám o sobě docela zajímavý, ale zatím nevyužívaný prostor a toho ostrova Štvanice a vlastně Jrohanského nábřeží. A tohle to byla vlastně důležitá propojka na té trase. Takže i proto nás oslovili a vytipovali si tohle místo a letos bude Landscape Festival v Ostravě a opět se to řeší jako nějaký okruh propojení centra dolní oblasti Vítkovic. A jestli to dobře dopadne, tak zase vytvoříme nějaké nové propojení přes Ostravici a přes trať, které dneska neexistuje. Moc děkuji. Ještě se zeptám, jestli má někdo nějaký dotaz. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat na vstřícnost úřadů. A jestli jste to vy jako autoři sami řešili povolování takové stavby, protože, nebo to převzal ten Landscape Festival, protože
Ta stavba vypadá samozřejmě, ale mnohdy zatím bývá strašná mašinérie jednání s úřady a se majiteli pozemku. Tak jak jste tohle museli řešit vy? Tak, naštěstí jsme to řešit nemuseli a řešil to Landscape Festival vlastně dohodou se SŽDC a s radnicí Prahy 3. A je to takový vlastně problém zase obecně u takhle drobné architektury, kdy se může stát, že spadnete vlastně do té mašinérie stavebního povolení a pak se vám akce, která trvá na postavení třeba 2 dny, nebo v tomhle případě necelý týden, administrativně protáhne třeba na rok, což je vlastně úplně mimo. Děkuju, zeptám se, jestli je ještě nějaký dotaz. Pokud, jo, běhnu. Jo, já jsem se chtěl zeptat, co dál? Existuje nějaký občanský sdružení, který třeba by mělo tendenci něco takového zrealizovat natrvalo a tu trasu opravdu protáhnout tak, aby byla vždycky veřejně přístupná? No, já myslím, že tam nějaké jednání právě s tou Prahou 3 jsou, ale on se o to víc stará právě ten Jakub Heb a nejde to úplně přes nás. My se spíš snažíme ty věci navrhovat a realizovat, než aby jsme ještě dělali tuhle tu podporu vlastně. Ale obě dvě jsou to hodně dobré otázky, které jsou spojené, že? Jako ve chvíli, kdy to nemá v podstatě povolení, tak nějaká dlouhodobost toho díla je složitá a zároveň ve chvíli, kdy jsou tam složitý majetkový vztahy a není nikdo jako cíle, někdo se tomu věnuje, tak to jsou spojené nádoby. V Čechách to bohužel takhle jako funguje. A nebo v podstatě se dá říct, nefunguje. A já to jako pro mě je to třeba i zajímavý sociální experiment. Já jsem hodně zvědavá, až se to bude muset odstranit, tak co se tam stane, no. Jsem na to hodně zvědavá. Tak pokud to bylo zodpovězeno, tak poděkuju ještě jednou Hance Procházkové a Martinu Klodovi z Archwerk a poprosím... Děkujeme.